Dobrý den. Nacházíme se v Muzeu romské kultury v Brně na výstavě Lavutara, která je věnovaná romské hudbě, a to tedy v jejím prvním sále. Dnes se koná vlastně poslední komentovaná prohlídka této výstavy a já si dovolím teda říci pár slov k těm jednotlivým panelům nebo vůbec tady k těm ukázkám, které se týkají romské hudby, a nebo tedy možná lépe řečeno hudby Romů, jak vidíme tady na prvním panelu, který se zabývá vlastně otázkou jednak historie vůbec vzniku toho pojmu nebo toho fenoménu, kdy do zhruba do první poloviny 19. století ten pojem, který je dneska velice rozšířený a dá se říct i populární, cikánská hudba nebo romská hudba, nebyl znám. Vlastně ten pojem vytvořil až Franz Liszt, vynikající hudební skladatel a klavírista, který v roce 1859 vydal knihu o cikánech a jejich hudbě v Uhrách. A tato kniha vlastně potom způsobila, nebo vznikl na jejím základě velký zájem o romskou hudbu a byla považována některými tedy hudebníky nebo vzdělanci evropskými za typický projev romské kultury nebo cikánské kultury v tehdejším pojetí, a některými zase byla považována za projev a takový určitý emblém maďarské hudební kultury. Můžeme trošku přejít. Fenomén romské hudby je vnímán většinovou společností, ať už je to tady v Čechách, nebo ve Španělsku, ve Francii, v různých zemích, jako něco exotického. A je to pravděpodobně tím, že Romové vždy do těch hudebních proudů, které si osvojili a které přijali za své, vložili něco svého, obohatili to zejména tedy nějakou ornamentikou, glizandy a určitou citovou exaltovaností, takže vtiskli těm různým hudebním útvarům svého ducha, dá se říci, a tím vlastně to obohatili a učinili to něčím specifickým. Když se podíváme na hudbu například Manušů, to je skupina, která žije zejména ve Francii, ale i v zemích Beneluxu nebo v Německu v jiných státech, anebo Sintů, kteří jsou jejich velice blízkými příbuznými, tak vidíme, že oni hrají vlastně jazz, ovlivněný teda francouzskou hudbou, a je to něco specifického, je to vlastně na půdě Evropy jediný vzniklý nějaký taková odnož jazzu, která vznikla zde, tedy v Evropě. Podobně je tomu ve Španělsku, kde flamenco, velice známý hudební a taneční styl, vlastně vzniká na základě arabské, židovské, původní španělské, iberské a tedy potom hudby, kterou do toho vnesli Romové nebo hudebního stylu. A vidíme tedy, že neexistuje něco, co bychom mohli nazvat přímo jako romská hudba, ale spíš existují různé hudební proudy, které můžeme shrnout pod nějaký takový celek, který bychom nazvali tedy hudba Romů. Rumunská muzikoložka Speranta Radulescu, když dělala své výzkumy v Rumunsku a natáčela, nahrávala romské kapely nebo dobré, vynikající romské muzikanty a zpěváky, tak dospěla k obdobnému názoru, že vlastně je romská hudba vnímána i tím většinovým obyvatelstvem, ale i tedy etnomuzikologi jako
otázka tedy specifické interpretace různých prvků, různých zpracování a vstřebání různých hudebních vlivů. Když se trošku posuneme, tak zde vidíme právě takové muzikanty a vidíme, že zde vlevo jsou dva rumunští hudebníci, vpravo potom dva romští hudebníci a dochází zde k jakési synkrezi nebo k spojení vlastně různých etnických hudebních vlivů, které se vzájemně doplňují a obohacují. Ještě když se vrátím tady k tomu obrázku vlevo, tak to je z té doby zhruba, kdy žil Franz Liszt v 19. století, kdy Romové se stali vlastně takovým symbolem té maďarské lidové hudby, ale i vlastně takovým symbolem maďarské etnicity v té době. A vidíme, že to pojetí bylo, je to zachyceno i na tom obrázku, takové romantizující. Sami Romové, jak vnímali tu hudbu svou, alebo co považovali za svou hudbu, to je další poměrně složitá otázka. Víme, že například kočovné skupiny, jakými byli olaští Romové, a k tomu se ještě později dostaneme, tak neprodukovali hudbu pro gádže, když to tak řeknu, pro neromy, ale hráli vlastně jenom a zpívali pro sebe. Čili ta hudba si zachovala více takový charakter, který nebyl ovlivněn těmi vnějšími vlivy. U domácích hudebníků romských, kteří byli usazeni, kteří bydleli buď na krajích vesnic nebo ve městech, městečkách a v 19. století se potom vypracovali do té míry, že hráli v kavárnách, ve vinárnách anebo při různých slavnostech hráli šlechtě a podobně, tak tam vidíme, že je to ovlivnění tím vnějším prostředím, těmi různými vlivy, ať už maďarské lidové hudby, slovenské, sedmihradské a podobně, bylo daleko větší. Druhý panel je věnován hudbě v širším kontextu, v evropském kontextu. Zde je zhruba nastíněno, kudy Romové procházeli, ty její historické peripetie. A vidíme zajímavou věc, že na Balkáně Romové, a to už tedy v 16. na sklonku 16. století, byli známi jako hudebníci, hráli v armádách nebo ve vojscích tedy osmanských Turků. Zde vidíme nějaký průvod, kde v čele tedy s loutnami a pravděpodobně tam mají i zurny vzadu, ale vidíme vpředu tedy tři hudebníky, kteří byli Romové. Nahoře potom vidíme, to už je období první světové války, romské hudebníky s bubnem, to je takzvaný tapan v Makedonii, v hlavním městě Skopje, a je to opět nějaký uliční průvod. Ti Romové, vlastně některé ty skupiny Romů si uchovaly i určité názvy podle toho, že se věnovali hudbě, anebo určitému druhu hudby, nebo mají jméno třeba po určitém hudebním nástroji. V Severní Americe jsou to takzvaní Bašaldé, což jsou Romové, kteří pocházeli nebo pochází z území bývalých Uher, to znamená z Maďarska, ale i ze Slovenska. Jsou tam jména jako Duna a podobně, které známe i od nás. A například v té Makedonii, tam je čtvrť ve Skopje, která se jmenuje Topana, a ti Romové, kteří obývají, je to romská čtvrť, tak se nazývají Topanelie, čili vlastně mají název podle toho bubnu, bubeníci by se to dalo volně přeložit. Já jsem se tam byl podívat a je to vlastně taková enkláva, která je dosud dodnes velice uzavřená, žijí tam jenom Romové, je to několik takových uliček na kraji města. Na evropské půdě se tedy Romové postupně rozcházeli, procházeli jednotlivými státy, někteří se usazovali, někteří si uchovávali ten kočovný způsob života a ty hudební vlivy osobitým způsobem zpracovávali a přenášeli dále. Co se týče Balkánu, tak například, ale platí to i pro jiné země, tak například
Ludvík Kuba, významný český folklorista, hudební nebo sběratel hudebního folkloru, spisovatel a malíř, řekl o Romech na Balkáně, že oni vlastně plní takovou roli, a on to přirovnal tedy k přírodě, jako čmeláci, kteří poletují tedy z pole na pole nebo z květů, z květin jedněch na druhé květiny a opilují různé ty byliny nebo ty plochy. A Romové na Balkáně vlastně přenášeli ty prvky albánské muziky nebo bulharské muziky, rumunské muziky, slovanské, ať už srbské nebo jiné bulharské, a dávali tomu vlastně, předávali jaksi tyto kulturní prvky. Byla to taková jakoby výměna nebo takový, tvořili z toho nové věci. Romská hudba se lišila tedy nejenom těmi jednotlivými žánry, které Romové hráli v různých zemích, ale pochopitelně i tím nástrojovým obsazením nebo těmi nástroji. Já už jsem zmínil tedy na Balkáně, že to byly ty velké bubny, tapany, nebo to byly zurny, dechové nástroje. V Bulharsku například byl rozšířený nástroj gadulka, což je obdoba, dá se říci, houslí. A ta gadulka sloužila často při předvádění medvědů, což bylo jedno významné romské povolání nejenom v Bulharsku, ale i v Rumunsku. Svého času i u nás se objevovali zhruba třeba před 100 lety ještě medvědáři z Balkánu. Někteří ti medvědáři z Bosny, z Hercegoviny přicházeli až v létě, putovali až do Francie, kde si tímto způsobem vydělávali peníze, a s tím byla spojená tedy ta muzika. Jiná situace byla na Slovensku, v Maďarsku, čili dá se říct v těch bývalých Uhrách, kde Romové hráli převážně na strunné nástroje, housle, basta, violončelo, a potom k tomu přistoupil také cymbál, případně klarinet nebo tarogato. Takže to byl zase jiný hudební styl, a tento hudební styl položil základ nebo vytvořil to, čemu se dnes říká novouherská píseň. Je to styl, který vyrostl vlastně z verbuňků, což byly tance vojenské, pomocí jichž se verbovali do vojska vojáci, a Romové v tom hráli významnou roli, protože chodili s těmi vojáky, s těmi verbíři, a zastavili někde ve vsi, na návsi, buben svolal místní mládež, místní mladíky, kteří byli v takovém věku, že by mohli jít na vojnu, a tam potom byla veselice, Romové hráli, a ti vojáci, ty vyšší šarže, tak tam potom rozdávali nějaké pití, nějaký alkohol, a ti mladíci se jim často potom pod vlivem té hudby a toho alkoholu upisovali k vojenské službě. Takže to bylo další takové, jakoby, dá se říct, profesní nebo specifikum, kdy byla využita ta romská hudba k něčemu. A z těch verbuňků tedy později vznikly, a vlastně my známe dnes, jako čardáše, hudební styl, který je současně tedy tanečním stylem. Ta novouherská píseň vlastně zažila největší období rozkvětu v 18. století a v 19. století. Ti romští muzikanti byli natolik silnou konkurencí těm lidovým muzikantům, ať už slovenským, maďarským, nebo rusínským, nebo jiným, že úplně vytlačili tu hudební produkci, nebo téměř úplně vytlačili tu hudební produkci lidovou těch ostatních etnik nebo národů, a hráli vlastně všechny oslavy, zábavy, křtiny, svatby a tak dále, tak to obstarávali Romové. Byla to pro ně profesní záležitost, byl to jejich významný zdroj výdělků, a vlastně největší skupina Romů
se živila právě buď hudbou v tom 18. století na sklonku 18. a potom 19. století, anebo kovářstvím, to byl další nejvýznamnější profese. Čili ti slovenští a maďarští Romové byli takovým spojujícím článkem mezi těmi šlechtickými vrstvami, mezi těmi lidovými vrstvami, protože, jak už jsem zmínil, hráli i na šlechtických dvorech pro panstvo a vlastně byli ovlivněni i klasickou, řekli bychom, vážnou hudbou. A zase naopak, někteří ti skladatelé a významní představitelé klasické hudby se inspirovali romskou muzikou. Takže například i Franz Liszt, ale i Ludwig van Beethoven nebo Pablo de Sarasate hráli, byli inspirováni muzikou třeba Jánoše Biháriho, který složil asi více než něco přes 80 skladeb, možná více, ale těch 80 se dochovalo. A tam zde vidíme jeho portrét v životní, nebo tedy v té podobě, jak se malovali v tehdejší době, vyobrazovali šlechtici. Čili to byla velká pocta. Na tom obrazu je potom napsáno maďarský Orfeus, čili je připodobněn k tomu mýtickému Orfeovi. Hráli Romové tedy nejenom na vesnicích sedlákům, ale hráli i panovníkům. Královně Beatrici, uherskému králi Matyáši Korvínovi, jejímu manželi, českému uherskému králi Ludvíku II. Jagellonskému, uherské královně Izabele Jagellonské, rumunským králům Karlovi I. a Ferdinandu Rumunskému, rakouské císařovně Marii Terezii, pruskému králu Vilému I. a tak dále, mohli bychom pokračovat. A někteří ti panovníci nebo příslušníci vysoké šlechty měli ty Romy v takové oblibě, že je vlastně, že byli součástí jejich dvora nebo volali si je při nejrůznějších slavnostech, korunovacích a podobně. Marie Terezie například Simonu Baniákovi, což byl vynikající cymbalista romský, nechala vyhotovit skleněný, údajně tedy skleněný cymbál jako dar za jeho krásnou hru a podobné případy známe i u jiných tedy Romů, romských hudebníků, že byli obdarováváni anebo byli zváni tedy na ty císařské a královské dvory. Nejvýznamnějšími postavami v počátcích, tedy v té druhé polovině 18. století, byla Cinka Panna a byl to potom ten zmíněný Jánoš Biháry, kteří vlastně položili základ té novouherské písni. První notové záznamy romských písní se zachovaly ze 17. století, kdy v Sedmihradsku vznikl takzvaný Kájonyho kodex a v tom Kájonyho kodexu jsou kromě písní tedy té oblasti Sedmihradska neboli Transylvánie i písně slovenské, maďarské, a to různé náboženského charakteru, lidové podobně. A existují, nebo zachovaly se tam dvě romské písně s názvy Dade Cingaricum a Tykna v Gordonačka. Jsou tam i texty v romštině, které jsou dost obtížně, jaksi nejsou úplně, nelze je vyluštit, ale jedná se o romštinu a ty melodie jsou už charakteristické pro tu takzvanou novouherskou píseň. Tady na obrazovce vidíme, když jsem mluvil o těch různých vesnických slavnostech a událostech, křtech, svatbách a podobných, tedy obřadních záležitostech, tak zde vidíme vynikajícího primáše Jošku Kubíka z Hornácka. To je jeden z filmů dokumentárních, který o něm byl natočen a on patřil k těm, kteří právě byli nositeli té lidové hudby. Už tedy nikoliv romské, ale té selské muziky, kterou ovšem si opět ti romští muzikanti
přizpůsobili nebo ji adaptovali a svým způsobem se dá říct i obohatili a byli Jožka Kuby, který patřil k významným reprezentantům tohoto hudebního stylu. Obdobně nebo v jiné podobě tedy Romové vystupovali i nebo plnili určitou úlohu při vítání delegací a tak dále, které přijížděly. Zde vidíme příklad Nových zámků Elše Kuivár, ještě tedy za Rakouska-Uherska, a romská kapela stojící v popředí vítá příjezd někoho, mohl to být panovník, ale mohl to být nějaký vysoký úředník nebo vojáci, nějaká delegace a podobně. Čili to byla taky jedna z rolí, které se ujímali nebo pro kterou byli zváni romští muzikanti. Já už jsem zmiňoval tedy vznik toho novouherského hudebního stylu z Verbuňků. Jsem zmiňoval hlavního představitele nebo jednoho z hlavních představitelů toho hudebního proudu Jánoše Biháriho, ale byli to i další vynikající romští, tedy primáši, instrumentalisté, ale i komponisté, kteří se podíleli na šíření novouherské písně, jako Michal Barna, Cinka Pana, o které byl mimochodem natočen film na Slovensku. Ovšem, ten film příliš nekoresponduje s těmi historickými, nebo je příliš jaksi romantický, je to takové volné převyprávění toho jejího příběhu. Ona byla významná tím, že to byla vlastně žena a zároveň primáška, což v té době nebylo zdaleka obvyklé, a měla svou takzvanou bandu, čili kapelu, která byla složena většinou z příslušníků její rodiny. Na její výchově se podílel jeden z významných šlechticů na Slovensku, který poskytl hudební vzdělání, ale ona pocházela z hudebnické rodiny a ty základy vstřebávala vlastně už od dětství. Dalšími takovými významnými postavami byl Ignác Růžička, Márton Radič, Bunko Ferenc, Pišta Danko, který byl vynikající houslista a který byl vlastně takovým symbolem maďarského národního obrození. Ačkoliv byl Rom, tak Maďaři ho přijímali za svého. Obdobnou roli hrál Josef Pitjo na Slovensku, který se přátelil se slovenskými obrozenci a kterého zvali na Liptov, když byly ty národovecké slavnosti, aby tam hrál. On byl vynikající interpret písní, které jsou nazývány Trávnice, ale samozřejmě měl širší škálu a hrál i romské písně. Čili někteří z těch romských muzikantů se stávali vlastně i interprety nebo představiteli těch jednotlivých národních hudebních proudů, jako třeba nebo lidové hudby maďarské, slovenské a tak dále. V rámci té novouherské písně tam můžeme rozlišit dva takové základní styly, které se vyvinuly, a to jsou písně halgato, to je z maďarštiny, písně k poslechu. V romštině potom to může mít různé názvy, většinou tedy podle tématu, to znamená tématem těch pomalých písní k poslechu byla bída, utrpení, hlad, všechny ty životní peripetie, s kterými si Romové, které prožívali vlastně, protože ten jejich život byl velice jaksi tvrdý v dřívějších dobách. A v romštině tedy jsou to Čorikane Gilia nebo Pchurikane Gilia, má to různé názvy. No a potom tedy čardáše, taneční styl, který vychází z Verbuňku, a tyto čardáše se samozřejmě liší, existuje i maďarský čardáš, což byl původně párový tanec, ty romské čardáše mají trošku jinou formu a obdoba těch čardášů jsou potom čapáše olašských Romů. Čardáše od toho vzniklo vlastně, to je hudba, která se hrála v těch krčmách, což je maďarský čárda. Takže halgato a čardáš tvoří nejstarší vrstvu těch tanečního a hudebního nebo písňového folkloru usedlých Romů, to znamená slovenských, maďarských Romů. A
Ta novouherská píseň se rozšířila do všech koutů, tedy tehdejších Uher nebo Rakouska-Uherska, pokud budeme hovořit o té druhé polovině 19. století. A vlastně veškerá ta hudební produkce, nebo ti Romové, nebo ti muzikanti, kteří hráli ve vinárnách, kavárnách, při různých lidových slavnostech, tak to byli většinou Romové. Romové byli i představiteli těch jednotlivých regionálních hudebních tradic, jak už jsem zmínil, tedy Jošku Kubíka, který je charakteristickým interpretem lidové hudby na Horňácku v Jihomoravském, tak podobně to byli třeba Jan Gašpar Hrysko, Rinaldo Olách nebo Jan Mrenica z Dětvy, ale i na Slovensku v jiných oblastech, třeba na Zemplíně, to byli například Češlák a další romští muzikanti, kteří nesli tu tradici lidové hudby. Tato část výstavy je věnována hudbě olašských Romů, která je specifická z více důvodů. Olaští Romové, to je jedna ze skupin, které kočovaly vlastně v bývalém Československu až do roku, do února 1959, kdy byli zastaveni na svých cestách, byly jim odebrány kola od vozů nebo zrekvírováni koně a oni potom se postupně stěhovali do měst a vlastně byli nuceni se adaptovat na úplně odlišné podmínky. Ta jejich hudba je zvláštní proto, protože při svých cestách pochopitelně nemohli sebou vozit nějaké velké nástroje, cymbál, ale ani housle nebo jiné nástroje, to by nebylo praktické. Takže oni vlastně ten doprovod ke svým písním vytvářeli, zejména k těm tanečním popěvkům, vytvářeli pomocí, dá se říci, hry na své tělo nebo tleskáním, pleskáním při tanci o nohy dlaněmi, luskáním prsty, anebo jednoduchými nástroji jako hrou na lžíce, případně na hřeben, bubnováním do různých předmětů a takzvaným orálním basem, což je vlastně způsob, je to určitá technika, kde se vyráží jako je hrdelní zvuky a v romštině se tomu říká pumpázy, v olašské romštině nebo bubázy. Ta jejich hudba je velice odlišná, nebo dá se říci, že je výrazně odlišná od hudby usedlých Romů, nicméně určité takové prvky, které to spojují, tam najdeme. Existují zase dva typy písní, rychlé písně, to jsou takzvané čapáše v té tradiční olašské hudbě a potom ty pomalé písně, kterým se obecně říká tedy v tom maďarském prostředí halgato, tak to jsou takzvané mesáliaké gíla nebo díja a to jsou písně, které jsou určené k poslechu, když se něco oslavuje, když je takzvané mulačágo, tak se zpívají tyto písně. Významnou roli při zachycení toho olašského hudebního folkloru písňového se hrála etnografka nebo etnoložka Eva Davidová, jedna ze spoluzakladatelů Romského muzea v Brně, která jednak fotografovala, ale nahrávala také olašské Romy, zejména v Ostravě a na východním Slovensku u Košic a díky tomu se nám zachovaly nahrávky, které jsou dneska velice vzácné a velice důležité pro poznání tedy té olašské hudby. Zde vidíme právě záběr z těch 50. let, kdy policie chodila kontrolovat, když už byli usazeni na jednom místě, tak chodila kontrolovat ty olašské Romy. No a dostáváme se k poslednímu závěrečnému panelu v tomto sále, který je věnován těm posunům úplně v moderní době. Takový zlom nastává v 60. letech minulého století, kdy přichází rock and roll, nejdřív tedy Twist, rock and roll Beatles a tak dále. A ta moderní muzika výrazně ovlivňuje Romy. Mnoho Romů v ní našlo velké zalíbení, například Věra Bílá,
když jí bylo 14-15, tak milovala právě Bee Gees, Rolling Stones, Hollies a další skupiny. A ta romská píseň jí až tolik neříkala, teprve později, když zemřel někdo z příbuzných, vlastně a sedělo se a zpívalo se, tak ona si najednou uvědomila, jak ty romské písničky opravdu hovoří k srdci nebo říkají něco, co vlastně v té moderní muzice najít pochopitelně nemůže. Nejenom tedy rock and roll, ale byly to i melodie z různých filmů, například z filmu Mrazík, tak existuje písnička Camoro Švicinel, Preamen de Švicinel, a ta je vlastně adaptací té filmové melodie. Dále někteří italští zpěváci ovlivnili romské zejména kytaristy a tak dále, nebo hudebníky, kteří převzali jejich melodie a otextovali si je. To byl třeba Toto Cutugno. Tato stylová směsice vlastně ale zahrnuje už i starší etapu 20., 30., 40. let, kdy přicházeli do obliby tango a foxtrot, a tyto styly hudební zase Romové po svém zpracovali. Existuje spousta lidových romských písniček, které vlastně jsou na tom, jsou v podstatě tangy nebo foxtroty, a už jsou tak jaksi po dlouhou dobu hrané nebo přijímané, že jsou pociťované vlastně jako původní romský folklor. Po pádu železné opony, po pádu komunismu v roce 89, tak přichází úplně nová éra. Otevřely se hranice, přichází spousta nových informací, i hudebních nahrávek a tak dále. Svět se stal prostupnější pro nás a na proměnu hudby má velký vliv, na proměnu romské hudby vlastně ty nové elektrické nebo elektronické nástroje, zejména klávesy s automatickým bubeníkem, které úplně mění nebo výrazně mění ten charakter té hudby, a tím strojovým tempem, ale se dá říct, že i jakoby to kazí, protože ten rytmus a to tempo těch původních písní, zejména se to týká Halgato, tak to není strojové, jo? To není přesné. Právě to tomu dává ten lidský rozměr, který ty klávesy mohou napodobit nejrůznější barvu nástrojů, zvuky různých nástrojů, ale ten rytmus je tam porušen. Romové si postupně adaptují nové hudební styly, jako jsou funky, reggae, hip-hop, včetně technik rapování a beatboxu, a vznikají i nové vlastně styly hudební, například na východním Slovensku, takzvaný kajko, nebo může to být nazváno různě, ale v podstatě se jedná o takzvané ploužáky nebo slaďáky, které skládají Romové. Nejslavnější nebo takový nejproslulejší je právě ten kajko anebo Gypsy Koro z Pavlovec nad Uhom, a část té hudební produkce se ubírá tedy tímhle směrem, kdy zřejmě inspirací v pozadí stojí zatím ukrajinská hudba nebo rusňácká hudba. Takže i toto se stává významnou součástí toho hudebního proudu romského, o kterém dnes už lze říci, že opravdu zasahuje do nejrůznějších žánrů, nejrůznějších stylů, a vlastně dnes bych řekl, hraje každý, co chce, to, co se mu líbí, a pokud tam vkládá to romské, to znamená ty obohující prvky, ať už melodické, nebo ten způsob hraní, tak pak o tom můžeme mluvit jako o romské hudbě. Tímto tady bych ukončil svůj poslední komentář k výstavě. Na výstavě se mi velmi dobře spolupracovalo s dalšími kolegy a byl jsem tady mnohokrát, přiváděl jsem sem i studenty z Pardubické univerzity, z naší katedry sociální a kulturní antropologie, a vždy se mi tady velmi líbilo a myslím, že i studenti si odsud odnesli spoustu nejenom zajímavých poznatků, ale
vlastně pochopili, co může hudba jako taková znamenat pro určitou skupinu lidí, v tomto případě tedy romskou minoritu, že je to vlastně určitý druh jazyka, který má rozměr nejenom ten hudební, ale i ten emocionální. Tímto bych to zakončil.